Oh my god! No, kdybychom tady o tom předevčírem nemluvili, tak by to asi nebyla taková bomba, nebo taková pecka, ale my jsme tady o tom předevčírem mluvili dva dny zpátky, tady, přímo zde na kanále ve veřejném videu. A bavili jsme se v podstatě hlavně o librách. Já jsem to eh, nazval doslova Borisovi libry a mluvil jsem o tom, že... Lidé už mají plné zuby toho slova Brexit a prostě chtějí jenom v klidu růst. Myslím teda hlavně i ty libry, kterými platí firmy, lidé a tak podobně. No a dneska se staly velké věci a co bylo strašně zajímavé, tak bylo to, že se staly vlastně na všech librách a nejzajímavější, že technicky byla vždycky Libra těsně před tím obrovským, jak to, jak to nazvat, výstřelem ceny, možná obrovským breakem, taky pravděpodobně v dobrém technickém rozpoložení. Tak se na to pojďme společně podívat. Já jsem se o Librách právě speciálně bavil přesně ve videu před ani ne dvěma dny, kdy třeba konkrétně, speciálně u měnového pádu GBPJPI jsem kreslil tady tu linku, jo. byla to tady ta linka zhruba někde v okolo 130 a mám pocit, že 90 nebo něco podobného. My se na to za chviličku podíváme a také ve včerejší večerní videoanalýze, kdy už jsem tady jakoby zakresoval úplně jako v drobnohledu, co by se tady na tom páru mohlo stát, bylo to něco jako, že do strany, do strany, do strany a švih, a vy jste dneska speciálně právě díky tomu, že jsme se o tom takhle hodně pobavili v podstatě na mnoha místech, se tomu věnovali a vždycky, když se stane něco takhle velkého, tak mi chodí strašně moc mailů a já vám za ně samozřejmě velice děkuji, ale nemůžu tady asi úplně všechny ukazovat, protože bychom tady byli do rána a to asi nechcete, protože se chcete vyspat, že jo, zítra je pátek. Takže jenom jeden, jeden za všechny, který mi třeba napsal Josef, můj dvorní trader, označil to předmětem senzace, což asi je docela vystihující. A GBPJPI konkrétně teda dokázal dneska dostat na TP plus 60. Já jsem mu dokonce na to napsal, že už končíme, protože tady ten týden byl docela výživný, nejenom v rámci třeba Liber nebo tak. Ale všeobecně já myslím si, že to byla taková sladká tečka za tímhletím dortovým týdnem. Takže to bylo hodně zajímavé. No a třeba u toho GBPJPI z toho D, co jsme tady kreslili, bylo vlastně tady ta lajna. Byla to lajna 130, konkrétně asi 75 až 80, což je přesně to místo, kde dneska na hodinovce jo, 135, 8, 100, pardon, ještě jednou, 130, 80, 130, 90, tak zrovna tady na tom místečku se nám vytvářela tahle ta konsolidačka nebo nějaká ta nová vzestupná úroveň toho trhu, kde se vlastně ten trh totálně odrazil. Tady po tom velkém výplachu, a já jsem o tom mluvil před těma dvěma dněma, že si myslím, že to je jen takový ten výplach, který bude patou, doslova. Tou patou to opravdu nakonec bylo, což za to se tady určitě nechci chválit, ale. Spíš ten trh skutečně, když takhle udělá tak, takovýto sešup, tak obvykle tou patou prostě bývá, je to pravděpodobnost, je to technická analýza. No a co bylo jako perfektos dneska, tak to radši nakreslím, abyste to viděli, tak byla podle mě ta nabídka, kterou ten trh prostě dneska dal, protože to byla teda nabídka rovnou asi k snědku, nebo k ta jedno. Prostě bylo to hodně emocionální a tady vlastně byl první bodík, Druhý bodík a třetí bodík a ten třetí byl vlastně absolutně top, top of the top. A to proto, protože se nacházel na e, kurzu 131,35 asi tak, což je přesně ta hladinka nebo support, který jsme si tento týden určovali v večerních analýzách. On se o to úplně opřel a taky se opřel do trendlinky a přišel s pěkným signálem a potom přišel ještě s něčím mnohem hezčím, protože ten pohyb byl prostě masivní, masivní, masivní. 290 pipů to za den jen tak nedostanete, takže fakt super, ale hlavně, co je vždycky víc super, je to riziko, tady bylo riziko tak těch 25, dalo se to úplně jako přestat. A frčelo to, co bylo taky indikací toho, že to pofrčí. A to nevím, jestli jsem se minule říkal snad, jo. Tak byla ta H4, protože ta byla za mě úplně super. Když bych to měl tak nějak vysvětlit, jo, tak mě se vždycky líbí trh, když je sestupná tendence, vlastně sestupný kanál, to nemusím ani kreslit, to vidí pouhé oko. Uh, jeden swing, uh, druhý nižší swing, třetí nižší swing, čtvrtý nižší swing, pátý nižší swing, šestý nižší swing a jdeme prostě. Jo. Takže ten break tady prostě byl zdravý, byl tady tak jako pravděpodobný a byl naprosto skvělý. Takže viva, GBPJPI a GIE, GBP, jpi fakt super. A nebylo to jenom GBP-JPI, protože uh, se nám samozřejmě do pohybu dala i ta naše klasická Libra. GBP USD, která taky sama vlastně přinesla to dvojité dno, přinesla ten kmit, takový ten, točím, že pondělí nebo úterní, nebo půl, kdy to bylo, možná včera, kdy ona vlastně předznamenala, předznamenala, co se asi chystá dělat, přes noc se ještě trošičku zhoupla a dneska zase přinesla pěkný signál, takže vlastně tak jakýsi trojitý dno a po trojitém dnu první odraz, druhý odraz, třetí odraz, signál a pecka nahoru, takže fakt pěkný trh a Dneska na tom daily vypadá taky dobře. Mluvil jsem taky tady o měnovém páru třeba GBP na ZD, to není úplně jako nejčastěji obchodovaný pár, ale mluvil jsem o něm, že si myslím, že se tam taky schyluje, proto jsem ho taky ukazoval. Pojďme si ho ukázat a pojďme se podívat, co udělal právě on, protože on udělal asi tu nejhezčí věc. On totiž tady udělal něco moc hezoučkého typu, Jedna nohadna, druhá nohadna, která sedí a takový to mezi, jo. To je fakt pěkný, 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 pěkný pattern. No a on tady dokázal udělat v tom závěru, což úplně jsem teda musím přijít miloval, tak vlastně Evening Star, kterým jakoby bych chtěl nahrat nějaký pozice dolů, a potom hned Engulfing, který to pokryl a vlastně moment překvapení. No a najednou tady máme tvar dvojitý hodna, moment překvapení, zvrat, No a tohle bylo největší pecka, protože to vlastně bylo při riziku asi 35, 30, asi 350 pipů, 350 pipů, to je prostě neuvěřitelný, to je prostě velký, za 4 hodiny možná, no, takže jako to je hodně slušný a tohle prostě miluju, tohle je prostě věc, kterou, to je lepší než Picasso, jo? to prostě byste si nejradši dali za rámeček a dali jste si to někam na stěnu, je to prostě naprosto úžasná záležitost, takže to bylo třeba Gova Dál samozřejmě se do toho projevovaly další, jo. třeba Global Cat, eh, hodně podobný GVP GWP USD, jo. začíná to dvojitým dnem, geniální za začátek a super závěr. První odraz, druhý odraz, třetí odraz, eh, druhý odraz už je docela solidní eng, třetí je taky solidní eng a pak velmi solidní eh, pohyb, který vlastně nás pustil i řekněme z hlediska nějakých rezistů, jo. tady byl nějaký trojuhelník. A ono nás to jako by pustilo, takže to bylo taky dobrý. up out, taky dobrý. Jo, prostě všude, kam jsme se dneska na to GBV podívali. Gvp taky dobrý. To bylo taky jedno z dobrých jako situací. Krásně na prvním, druhým, třetím. Čistota všech čistot. Signál a prostě velká pecka nahoru. Takže, jako, jak říkám, oh my god. To bylo fakt velký a viděl jsem, že třeba u nás v Rumu se to dneska objevilo 13krát, ten trade s jakoukoliv librou, nevím s čím vším prostě, ale jako bylo to tam. A ty ty profity byly mnohokrát docela jako velký, takže vám chci jenom docela pogratulovat. Fakt super. Jinak, co se týká dalších měrových párů. Tak já jsem tady ještě před dalšíma dněma, než jsem mluvil o Libra, se bavil o tom Bitcoinu a jenom bych vám chtěl ukázat ještě jednu lahůdku na tom Bitcoinu. Já vím, že moc Bitcoin třeba neobchodujete, ale chci vám ukázat, že tam ty lahůdky prostě jsou. Měli jsme tam teda směr vytečený nahoru. A vlastně nebylo to teda dneska, bylo to už včera, ale ukázat vám to musím, protože to je prostě velký. Včera jsem vám chtěl natáčet večer video o tom, že Bitcoin jako trojitý dno otazník, ale samozřejmě jsem to nedodal, nestihl jsem to, ale je to asi škoda, protože tady vlastně byla nádherná věc, kde vlastně přicházelo trojitý dno a já jsem vlastně chtěl včera večer mluvit o tom, nestihl jsem to, že vlastně když se vytvoří trojité dno na Bitcoinu, no tak ty To musí být jako hodně zajímavá věc ku sledovačce. No a opravdu byla, protože dneska na hodinovce, teda pardon, včera na hodinovce tak se stala tahle ta věc, kdy prostě je to super, jo. Je to vlastně první, možná druhý, třetí, čtvrtý, krásný odraz, pustí nás i rezistka, pustí nás trouhelník a frčíme dál a vlastně jsme podporovaný tím dnem. takže to je další lahůdka. No a podle mýho názoru momentálně zažívají renesanci věci, jako je Australan nebo Novozelandák, kteří vlastně na, Dčkách docela řáděj, třeba aut takhle řádí, na ZD takhle řádí, trošku to jde do paternu, ale to už si nechme na dnešní analýzu, kterou jsem vám právě už posílal, takže tam ten rozbor máte tak celoplošně úplně celkově zakulacený. Byly nějaký další příležitosti, zase povíme si v analýzách. No a chodili, jak jsem říkal, dneska chodilo fakt Uh, hodně, hodně, hodně e-mailů a nechodili mi jenom samozřejmě k těm librám, gratulace a omg a takovéhle věci, ale chodili mi i další a napsal mi třeba s Dominik a Dominik mi například mimo jiné teda napsal, my jsme se už neviděli, neslyšeli další dobu, uh, on se mě tady ptá, jestli se na něj ještě pamatuju, samozřejmě chtěl jsem jenom říct, že samozřejmě s váma se všema se kterýma jsem se potkal jednou, dvakrát potkávám, tak si samozřejmě vás pamatuju nejsem ten typ, který prostě jenom tak bez ducha přijde na schůzku a zapomene, to fakt jako nejsem, vážím si každého člověka který se mnou vypije kávu nebo vodu nebo cokoliv a nezapomínám. <laughs> a on píše: Dále bych ti chtěl poděkovat za tvou práci a za informace, které pouštíš ven. Řekl bych spíš, které jsi pustil ven, CCA rok zpátky, protože jsi nastartoval mašinu, kterou už nikdo nezastaví. Haha. Nyní jsem schopný dělat obchody, co mají smysl, a konečně už jsem si párkrát a celkem dobře zaplatil za svou práci úsměv. Samozřejmě, teď s pokorou jsem stále na začátku a neustále mám na čem pracovat a odbourávat chyby. Rád bych tě někdy pozval na kafe, poděkovat osobně a popovídal si s tebou. Bylo by to možné? Ano, je to možné. Samozřejmě, asi nemůžu chodit pořád na kafe, protože mám taky nějakou práci, ale. Myslím si, že když to je výjimečné, tak je to asi OK, takže můžeme zajít. A chci se vyjádřit k tomu, k té děkovačce. Je to super, je to super, miluju, když vás můžu jakoby vést a když pak jsou za tom zatím vidět i výsledky a taky miluju, když jste jako vytrvalí, protože hodně lidí třeba chce jako po mně nějaké informace, chce to jakoby rychle rozjet a prostě rychle dělat velké věci, ale ono to tak nejde, jo, takže... Myslím si vážím vás, kteří se to pochopili, že to prostě je maraton a pouštíte se do toho spíš nějakým nějakém dlouhodobějším horizontu. A jak tady píšeš, třeba, tak občas už jsi zaplatil velmi dobře za svoji práci, občas možná zase třeba ne. Tak je potřeba u toho vytrvat a ta pokora je fakt na místě, protože v jakém jiném biznisu fakt jít do toho s pokorou než v trainingu, protože trading tený potřebuje houfem, houfem fakt úplně nejvíc, protože nikdy nevíte, co vás na tom trhu zase zítra čeká, za týden čeká, za měsíc čeká, příští rok čeká, v příštím životě čeká, nevím. Každopádně není to lehký biznis, je to ale skvělý biznis a je dobrý, dobrý na tom pracovat. Takže děkuji třeba i za tento mail a další a další, a další, jak říkám. Nechci z tohle dělat nějaký dopisovací kroužek, spíš jsem jenom chtěl přečíst to hlavní, co mi dneska dorazilo. No a stále vás zvu ku Intraday Deluxe, skvělý díl, na který, na který už pracuji asi týden a přiznám se vám, že jsem ho rozpracoval. Měl jsem už hotových hodně slajdů, asi tak skoro 200 a včera jsem ho celý smazal a dělám to zase znova, protože se na tom chci nechat velice záležit tak chci, aby to pro vás byl dobrý zážitek a aby to prostě pro vás mělo obrovskou nějakou hodnotu a nějak vás to zase posunulo dál. Takže <laughs> pracuji na, tom, na té myšlence zase z jedné vody na čisto znova úplně s čistým bílým listem a věřím, že Max do té středy 19, 16. Pardon, 16 dodám. Možná, že i dříve, protože na tom pracuji velmi intenzivně a jak mě znáte, tak někdy dodávám ty díly i dříve. Takže pokud byste měli zájem, info jsem vám tady hodil a komentoval už v minulém díle, tak samozřejmě ty dveře jsou stále otevřené. Dneska to byl velký fičák, myslím si, že i ten intradenní pohled do tohoto dnešního svingu se velice hodil a tak nějak se hodí vždycky, jak objevíme. To je ode mě asi dneska všechno. Mějte se moc krásně. Pokud budete zítra ještě obchodovat, tak vám moc držím palce. Pak mějte příjemný víkend a v pondělí, v pondělí tedy zase budou trhy a možná i já. Mějte se krásně.